Ahoj, Freakzdraví vás Defy u čtvrté části Let's Play na hru The Sims 4. A sakra, někdo nám tady přinesl koláč. Já ho dám uklidit, doufám, že se nám to dá do té ledničky, když dám uklidit. What? Hej, my potřebujeme jít do bytu! Hej, my potřebujeme jít domů! Jít domů! What the heck? Tak to se mi ještě nestalo, že bych uvízla na chodbě mezi dvěma bytama, ale tak stalo se, ok. Nedá se nic dělat. Jinak kluky jsem nechala vyrůst a docela jsem přemýšlela nad tím, co bychom jako dělali, kdyby teda se k nám nějaký ty kluci přistěhovali. A kam bychom kluky dali spát, protože to bydlení je opravdu strašně malinký. A sice máme peníze, myslím si, že bychom se klidně mohli odstěhovat a určitě jakoby to plánuju. A až třeba ty kluci s nima začnou chodit nebo tak nějak a jas, tak. Pojďme si vzít jídlo, jídlo máme docela poměrně hodně. Tak a ty by si mohla jít třeba zaběhat. Když si sluchátka do uší, poslouchej nudisko. Aby si zaběhat. Go, go, go! Ne, ona nemůže chodit běhat se sluchátkama, or what? Hele. Nebudem diskutovat, běž si zaběhat. Tak. A mohli bychom zavolat nějakýho klučinu. Mariko, Adéla. Hej, ona má být v práci. Sakra, gade, my tak počkáme, až se vrátí Juliet. Juliet, je tady. Brainstormovat? What the heck? Pozvat brainstormování, já si můžu ukousnout jazyk. Vlastně oblečky strašně slušejí, nevím, co je brainstormování, ale dobře. Probírat změnu sousedství, prostě taky ty zvláštní normální konverzace. A zkusili bychom to na něj jako s flirtováním, zkusíme se zeptat, jestli někoho má. Když se netvořivej. Ona má sluchátka a baví se s ním jako. What? What? Vypnout. Festival. A je nezadaný? Fajn. Hezky to vychází. Zkusíme s ním flirtovat. Zeptáme se ho na choulostivou otázku. Zkusíme ho obejmout. A vyjádříme zalíbení. Odvážná balící hláška. Nevím, jak by to vzal, ale zkusíme mu ještě jednou. Nevím, co jsem dal. První polibek už jde. A poslat dušní polibek. První polibek. Already. Hej, nechoď pryč! Nechoď pryč, já tě chci líbat! Nechoď pryč! Proč si zrovna teď jdeš číst, když tě chci líbat? Hej, what? What? Jak povídat si? Balící hláška. Už zase jsme někde, kde jsme nechtěli být, že jo? Ve friendzónu. Hej, come on! Dej mi hudlana. Tak, já se vyfotím, protože to je jakože k vyfocení. A tak, jsou vyfocený. Play a chci s ním chodit, jako. Pozvat k přespání, nevím, kde by spal. Vyměnit si číslo, to by mohli, když se líbali. Iris. No tak za ní zajdem. A vzal jsem si Jason, oh my god! Tak, jsme na festivalu. A někdo tady cvičí. Což, nechápu. Oni mají stejný kalhoty a... svěřit klíč od bytu, svěřím jej klíč od bytu. Ty k nám můžeš vždycky, mami. A no, za radostný den. Musíš sledovat ohňostroj, seriously? Ona má hlad, bys mohla jít dát něco do stánku. Já teda musím říct, že Iris je hubenější než Juliet. A to je tím, že jsem jim dala ten instahub. Hej, jak mám sledovat ten ohňostroj? A kde je ten ohňostroj?
můžu ho ukrást. That's awesome. Objednáme si jídlo, tažín, absolutně nevím, co to je, tažín, a objednáme si to. Co jinýho, že jo, bychom taky mohli dělat, nechat jí vyhladovět. Tam ho někdo performuje. Ježiši Maria. Já se s ním nekamarádím, já s ním tak jakoby spím skoro. Tak, nějaká mrkev tam je. Hej, co to je za kluka? Dospělý, jo, vypadá jak teenager. Co to mají za pití, já to chci taky. Tak si dáme, počkat. Tady mají fialový, to chci přesně tohle. Přidat se ke šprýmařům společně. Tak, máme fialový pití. A na jedená už je taky, takže super. Suminka Juliet udělala první krok ke své klunářské výpravě městem. That's great, that's great. Tak, fialový pití, jako to vypadá fakt hodně dobře. Ajaj, to ten kluk je od těch druhých. Ona má vudu panenku? Mami! Co to děláš? A nevím, jako šprýmaři teď vedou o dva. Pokračujte v provádění interakcí a získejte mu body, ok? Takže já musím se šprýmovat, že jo? A máme, máme okolo sebe fialovou auru. Flirtovací vtípek. Nakoukáme mu, že je čaj jedovatý, jo! Jo! To potřebujeme. Ukážeme vás nějaký pohled. Myslím, že bychom mohli vyhrát. Semínka nemá vlasy. Ej, já jsem vymazala takový ty vlasy, které měly všechny semínky ve městě. A tak teď všechny semínky ve městě budou prostě bez vlasů. Rozpustila do tíra. OK, šprýmaři teď vedou o 4. Already. Přátelský představení, ještě tady tohle stu slečnu. A ona nepotřebujeme tady tohle stu. Tak, co si mě tady tohle, tam má teda velký koziska. A tady je ninja. Hej, kam šla? Co dělá ta matka? Koho tady pícháš? What the heck, Iris, prosím tě, nejsiš na to už dost stará, ale baví se tím jako náramně dobře, nevím s kým jako by to má spojený, tu panenku. Hej, já bych docela už ráda viděla ten ohňostroj, kdy bude? Kdy bude? Kdy bude ohňostroj? Kdy bude ohňostroj? Spustí se sám, nebo jako what the heck? Že bych si koupil nějaký tričko, koupit si festivalový tričko. Tak, koupíme si festivalový tričko. Vypadá dobře, to modrý se mi líbí. Už jdeme sledovat ohňostroj. Už máme tričko. Hej, já jsem chtěla to modrý. Sledovat ohňostroj, sleduj. Hey, it's a firework. Ten ohňostroj je strašně hezky udělaný. Nádhera, beautiful! Woohoo! Bylo to awesome! Ještě další. OK. A hodně jich kouká. So good. Všechno? Asi jo. Já si myslím, že... Hej, ale sledovali jsme ho! Já jsem to splnila! Proč ona má tady tohle furt? Přidat se ke šprýmařům. Hele, není to trošku otravný? Splnila to! Hej! Freaks to viděli, já to viděla, splnili to! A šprýmaři musí vyhrát! Jinak už se naštvu. Kde je matka? Baví se tady s králíkem. Skvělý. Tak kdo vyhrál? Konec. Sleduj ten ohň. No teď už je to úplně vlastně jedno, že jo? Takže pojedeme domů. No aspoň jsme se zúčastnili nějaký akce zase. Tak, jsme dom.
A já se podívám, jak vypadá to tričko, ono to pod těma vlasama jakoby není vidět. Nevím, vypadá to jako mango, ale asi to nebude. Ona je furt v práci? Seriously? Tak. Co za toho Jamesa? Asi ne, protože už je pozdě, tak se vysprchujem. Půjde si lehnout. Nevím, jestli zítra jde do práce, ale asi možná, jo? Jo, jo. Tak, jdeme vyspat. Jo, ona je v práci a ne na brigádě. Já jsem si říkala, že je to nějaký dlouhý, takže střinu, než se někdo něco už. A tak, ty půjdeš na záchod. Já se podívám, co ona v té práci potřebuje. Úroveň vaření na dvojice, což je super, to máme. Pak si půjde podívat do ledničky a sní si tady nějakou jamínku. Ona má tady ten... Tak to dáme uklidit, ten koláč. Nebo tu bublaninu, nebo co to je. A... Zaplatit účty. Ah! 400, no, jakože... Nic moc. Čekala jsem třeba 200. A potřebujeme hodně peněz. My potřebujeme strašně moc peněz. Tak, ona se půjde socializovat a já si myslím, že první den necháme Juliet jít samotnou do práce, protože přeci jenom nechci tam chodit furt nebo pořád, nebo jak. Už to a zkusíme s Tracy, aby se socializovala s klukama odvedle. Co dělá? A jas. Já jsem to trochu pošoupla, tak ty už stačí. Řekl, že by jí to dalo nějak jako hodně společenskosti, to se říct fakt nedá, tak se zkusíme promluvit. Holky si popovídaj. Přímý kompliment. Probírat cvičební techniky. Pochlubit se fotkami. Stát se nejlepšími kamarádkami. Jo, to přesně potřebujeme. Potřebujeme, aby si hodně povídali. Tak. Pošleme samotnou. Ale stali se nejlepšíma kamarádkama, což je super. A já jí dám. Já nevím, jestli už můžu někomu zavolat, ale zkusme to. Chris. Jason. Sharua. Kdo je Sharua? A tyjovka. Tak asi jenom tady tohohle známe. Krista. A ten druhý, ten by taky nebyl jako k zahození. Tak co? Kde je? Kde je? Fuj! Já jsem lekla, on byl neviditelný. Pane bože, jo, dala jsem mi nějaký povlečky klukům. Takže vypadají docela poměrně dobře. Mohli by se třeba jít někam asi najíst. Já zkusím... Čekat, tak zkusíme to takhle. Pozvat na rande. A oni se jakoby nemusí, jo, musím říct. Cestovat, dáme cestovat s ním. Nevím, proč se nemusí, jak absolutně. Ale už to roste. Nevím, jestli je šipujeme nebo ne. To musíte říct vy, jestli se vám líbí, že by oni dva spolu chodili. Forgotten Holy Crest. A pelikán na lovu, whatever. Jsme tady a já jsem se málem před chvílí uzývala k smrti. Hezky oblečená. Hele, zkusíme rozradostně den. A požádáme o stůl. Samozřejmě budu platit útratu, co se dá dělat. No tak čo, posaďte nás, slečno, paní, whatever. Harem! Sednout si společně? Tak, nevím, proč si nikdo nesednul na druhou stranu, a tak dobře, já tam vůbec si konc neuvidím. Co je? Nebudu si s ní povídat. Objednat pro celý stůl. Ona nemá šaty! Bílý nektár si dá ona. On si dá džus s ledem a dáme si humra, tortelíny s humrem a on si dá humra termidora, pěkně drahý. Proč nemá na sobě šaty?
Miroslava Kolářová. Nevadí vám to, že tady běháte v kalhotkách? Přast, nechcete tu paní nějak vyhodit, protože to je strašně divný, že tady je bez těch kalhotek. A asi ne. Hele, tady někdo nechal jídlo, mořský okon na černo. A kvalita obyčina. Mě by zajímalo, jestli někde vařej úplně s výbornou kvalitou. Ona se jí chce spát, tak přinese to jídlo! To je fakt v steku. Ona tady usne. Dobrý, už jedi. Ušíme. Tak. Já nic nevidím. Already. Už papáme. Lososek. Jo. Vínko, ano, správně. A jdu s ledem. Víš to vůbec? Doufám, že si to budeš pamatovat, Chrissy, vůde, že jsme tě pozvali na jídlo. A žer. Žerte. To fakt trvá. Vždycky pak snědí jako na jeden kousek snědí čtvrtku jídla. A on už dojedl. Ale Chrissy, příště můžeš pozvat i mě. To jíst a zaplatit. Tak, a jdem domů. Já mám na tebe už náladu, potřebuji postel. Jsme doma. Tuto nás to část nějak hodně trajdáme. Tak, ona si půjde lehnout. A budeme čekat, než se vrátí Juliet z práce. Je to! Super, paráda, pecka, paráda, super. Tak, šup, dáme jí najíst. Tak, co to máme? What? Aha, že bychom si udělali soukromý ohňostroj. Schválně se začne hořet, jo? Počkat. Zkusíme to tady zapálit prostě. Oh, Ježišmarja! Juliet objevila oheň, hoří. Nedaleko vyplku o požár. Já nevím, jak to mám uhasit, jako. Wow, ten je dobrý, Kendrick, hej. Jsem se máme schodila ten. Dobrý, v pohodě všechno, cajčík, jakože tady taký popelčík. No jo, nic se nestalo. Všichni jsou v pohodě, všichni žijou. Kendrick byl jako strašně obětavý. Ale uhořilo nám jídlo, což jako nikdy není dobrý, když uhoří jídlo. Tak, šup, přepíná kamera, dívat se na televizi. Díky, že jsi nás zachránil, Kendricku. Tak nevím, jestli ona nebude spíš chodit s Kendrickem. Mně se k sobě hodí víc, než s Chrisem. To bylo taký vlažený to jejich setkání. Ale tohle jste dva, myslím si, že si jako padli do voka. Kendrick a Tracy. Už máme na čtyřce charisma, což je super. Tak ty pojď se podívat na záchod. A půjdeš spát, holky jsou taky nějaký jako přešlý, mi přijde, tak ty jsi ještě taková, že jsi jako nevysprchovaná, tak počkat, uvidíme. Dívat se na film, budeme se dívat na film, budeme se dívat sami. Budeme se dívat na film. Na Simdr. Jinak určitě se koukněte na videa Adíka, který teď nově natáčí a velice jeho videa doporučuji, takže určitě stojí za zkouknutí. Channel, když tak budete mít v popisku pod tímhle videem. A kdo by to hledal na YouTube, tak je to Adam Mezera Mane. A má super videa a je to super vypravěč a vtipnej, takže kdo by se nudil, když já třeba nebudu natáčet chvilku, nebo tak, nebo v pauzách mezi videama, tak se určitě podívejte na Adíku v příběh a let's play, tak si myslím, že to stojí nějak za to. Tak, máme tady čaj. Čaj mohli bychom si uvařit. Zdravý zelený čaj si uvaříme. Pak se budeme vysprchovat. Já nevím, proč nám tady svítí všechny světla. Tak. Konečně, aspoň nebudeme platit tolik, aspoň myslím. Škoda, že se ten čaj kazí, já nevím, jestli jsem to neříkala už minule, ale fakt mě štve, že se kazí. Čaj vydrží prostě dlouho. Hej!
Oni jim neto, ona jim neteče teplá voda a potřebujou se vysprchovat. Hej, že to tak bylo. Nezdarek, doma mi neteče teplá voda a potřebuje se trochu vykoupat, můžu si u vás skočit do sprchy, no jasně, jako skoč si, veď. Ale teď tam jdu já, no. Ona se koupe v tom. Hej, jako... Proč ne, jako když jí... Jason, ne! Jo, já tě pustím, vydrž, já se musím taky vysprchovat. Oh. Tak jsme se tady sešli polonahý. Jako může se vysprchovat, jako já jako proti tomu nic nemám. Já nevím, jo, povolit sprchu. Oh, great. Klidně se u nás vykoupej. A koupelna je tamhle. No běž se vykoupat. Já se tam vlezu na záchod. On se fakt jde vykoupat, this is awesome. To jsem ještě neviděla, že vyšlo. A tak ona se půjde vyspat. Ten a Jason se u nás vykoupe. Co tam ty kluci dělají? Hej, holky nebudou moc spát. Nebo budou? Ne, nebudou. Jsou naštvaný? Napjatý. A tak víte co, půjdem přepínat kanály a ty půjdeš na ten záchod vysněný. Tak, vysněný záchod a půjdeš spát, nemůžeš spát, takže půjdeš zapušit na kluky, co tam jako dělají, jestli se hádají nebo whatever. Ha, zapušíme. Máme něco v poště. Že bys nám ty kytky zalil, Jasone? Už se uklidnili? Prosím tě, Chrisy, můžete toho nechat. Hustě na něj vyjela. Tak, uděláme si, co nám přišlo. Charisma, what? A tady dlost ten talíř. Jako sem dáme, sice takový. Nevím, jako proč ho máme, ale... Tak, díky. A Jason odchází. A ty si půjdeš ještě lehnout, půjdeš dospat. A ty přepínáš kanály a... Co furt on leze za ní? To je fakt ale úplně jako už příšerný. A umíme záchod. Půjde si rád něco k snědku. A já se podívám, kdy jde do práce. Za 2 dny až, takže máme čas. A potřebuje připravovat jídlo nebo míchat drinky. Takže připravíme nějaké jídlo. Třeba pancakes. Jo, to bys měl opravdu jít, když je 1 ráno. Že ještě nebyl tak drzej a nalehnul se vedle ní. To spolu ještě nechodí, to chci vidět, až spolu začnou chodit. To vidím na nějaký milostný trojúhelník nebo něco takového. Že pak Tracy bude chodit s Jasonem a tak dále. Hlad nemáme, pancakes vypadají úžasně. Půjdeme si lehnout. No a já se tady s váma rozloučím, doufám, že se vám ta část líbila. Jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, určitě zčekněte toho Alíka. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásně, hrajte semíky a příště se. Ahoj, freaks, ahoj, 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 ahoj!